Čau, vítám vás z nového videa. Teďka jedeme do Olomouce na Řetín. My jsme teďka v Křelově. Není to vůbec dobrý park, nejezděte tam, nedoporučuji. 0 z 10. A teďka jedem do Neředína. A tam je bunkr, tak se tam půjdem kouknout. Volá jsem kopec Olomouckou hlavu. A jedeme směr Olomouc. Počkej. Něco vám natočím ještě cesty. Takže teďka jsme si jeli odtamtud a jdem tam někde. Uberem tady z kopce, jedem. Takže už jsme teďka v Olomouci na Řetíně. A teďka půjdeme jezdit funbox. Jsme byli v Olomouci tady v Neředíně, tady. Teďka ještě jedem do Baumaxu. Takže teďka jsme na Baumaxu a tu zajezdíme, ne? Počkej. Chtěl ukázat, jak vypadá ta rampa. Jo, takže je hodně dobrý. Thank you.
trafu. Dneska se mnou Majken, Černín a Dave a Marta v tom padu. Dejte like a odběr, vidíme se u dalšího videa.